Čau, já jsem Jindík a dneska jedu na NHL zápas, kde budu převlečený za Spidermana. Bude to trošku crazy, ale těším se na to a doufám, že získám dres Pastrňáka. Vytvořil jsem pro něj hezký banner, dám mu snickersky, tak doufám, že to vyjde. Tady můžeš vidět, co přesně budu mít teďko na sobě. Takže spartanský dres s mým jménem a oblíbeným číslem. A tady je ten kostým toho Spidermana, který budu mít na sobě. Bude to trošku crazy, ale podle mě to možná bude docela zábava. Uvidíme. A tady můžeš vidět banner, co jsem udělal pro něj. Je to takhle otevírací, takhle s českou vlajkou. Tady jsem ho požádal o to, jestli mi dá dres nebo hokejku. A když to otočím, takhle tady to by měl vidět. Tak uvidíme, jestli to vyjde. A tohle je moje nálada před NHL. Oh, this is real, this is me. I'm exactly where I'm supposed to be now. Yeah, I got the light, shine on me. Jsem trochu nervózní, ale vyrážím do Washingtonu. Let's go. Právě jsem dorazil na Shady Grove parkoviště, je tady asi nejvíc aut, co tu kdy bylo, takže teď trošku ve stresu, nevadí, nesmím na to myslet a bude to dobrý. Ty lidi to snad vemou v pohodě. Takže teď se jdu převlíknout. Takže není poznat až na to, že jakoby to vypadá, že mám spidermanský legíny a tak. Důležité věci, co potřebuji: nabíječka, peníze. Jde se na to. Ještě jsem potřeboval na záchod, takže jsem se zeptal na stanici metra a tohle je pro zaměstnance. No, nevadí. Crazy. No, tak zatím nevím, jestli na mě lidi koukají, podívám se. Možná trošku. V metru nikdo není, tak je to dobrý. Jedu metrem a lidi jsou úplně v pohodě, jakoby nikdo to moc podle mě nevnímá nebo to neřeší. Takže dobrý. Vlastně jsem vystoupil v centru Washingtonu a je tu docela dost lidí, ale trošku si toho všímají, malinko. A tak já mám na sobě ten dres, ono to není moc poznat, no. Tak jo, mířím ke stadionu, budu tam asi tak o 1,5 hodiny dřív, ale lepší dřív než pozdě. Tady můžete vidět aktuálně trošku bordílek, ale to nevadí. A tamhle je arena, ale to není vidět absolutně teďkon, takže to nevadí. Dobrý, pánové za mnou vůbec neřeší. A ono to není poznat. Tak právě se blížím tady ke Capital One aréně. Takhle nějak to vypadá. Nic zvláštního, velká budova. Tom bude krásný stadion. Tak jsem našel vchodové dveře nějaký a ještě mám hodinu čas. Nějaký týpek mi poradil, že ještě můžu jít do muzea ve Spidermanském. No, takže
nevím, budu se možná dát někam nějaký jídlo, ale to bych si musel bych si sundat zase ten kostým. To se mi nechce už, takže nevím. Už čekám před budovou, nebo no, čekám před vstupem. Jsem tu radši brzo, než tady bude hromada lidí, takže těším se na vstup. Green-eyed and bright at 18, a face from mainstream, a walking daydream, they scream. Tak už jsem tady, je to neuvěřitelný, krásný a tady jsem zrovna na světle a nádhera. Mom jeans and nighttime routine. I know I've seen this scene. Sweet life like on the big screen. No doubt I'm wishing it was me. Teď tu čekám s mým banerem a čekám, až budou se rozbruslit na hráči, tak doufám, že si mě všimne Pasta. Ale je tu hodně lidí s banerama, takže malá šance.
please welcome Bob McDonald. Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed, and the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and on its banner the bombs bursting in air came through the night that our flag was still there. Oh, that star-spangled banner yet wave o'er the land of the free and the home of the brave. Jo, jsem tu jako Spider-Man. Nevadí, nevadí. Pár lidí se se mnou vyfotilo. Dobrý. Hey fans, if this is your number, you just won the 50-50 raffle and Je po zápase, užil jsem si to, bylo to do prodloužení až do nájezdu, Boston vyhrál. Nedostal jsem teda dres, ani hokejku, to nešlo, ale spokojený jsem, spokojený jsem. Aspoň si můžu sníst ty moje snickersky. Fanoušci tam jako nefandí úplně tak jako u nás v Česku, ale taky to tam docela bylo jako slyšet, takže dobrý. A Ovečkin nehrál moc dobře teda. A když byla přesilovka, tak byl celý 4 minuty na ledě a nevystřídal. A vůbec nemohl. Teď už jsem v metru a pojedu domů, jsem unavený. Přijde mi, že nemůžu moc mluvit, ale jako mega šťastný. Můj takový dětský sen se splnil. Tak už jsem konečně doma, sice bez toho dresu a hokejky, ale mám tady aspoň tohle tričko, což je jako fajn. To jsme dostali každý. A co mi zbylo? Snickersky, který jsem chtěl vyměnit za ten dres a hokejku, takže teď celý sežeru. A mám radost. Pobavil jsem pár lidí, co víc si přát. Věnoval jsem puk klukovi. Vlastně teď si uvědomuji, že mi Maršant hodil puk a já jsem ho dal malému chlapečkovi. Ale to nevadí. Jakoby, i tak jsem si to užil prostě. Udělal jsem dobrý skutek. To je dobrý. Jsem moc rád, že jsi dokoukal tento vlog do konce. Snad se ti to líbilo, budu rád za follow a těším se na tebe příště.